Zdravím vás z Polského parku, kde vrcholí festival žonglobalizace. Tento víkend je vlastně vrchol celého týdne, který proběhl v různých místech v Plzně. Začínátek byl úspěšná tramvaj cirkusová, která vždycky vrcholila mini kabaretem. Proběhly různé odborné semináře, workshopy. Na Jižáku jsme měli 3 představení, která divácky byly velmi úspěšná. A co teda tady v Borském parku vidíme? Vidíme tady nově Biodom, krásný nový stan, v kterém se odehrávají různá představení a je tady i workshop zkušené akrobacie na šálech. Uvidíme tady opět, nebo vidíme teďka hvězdy Los Putos Machinas, které přijeli z Francie, z Argentiny, z Venezuely. Je to taková směs různých národností. Uvidíme Johnny a Jenny, klavniády tady z České republiky. A večer bude vrcholit potom gala show a let's show. Petra Hoffman!